LPS Lucko a Evelyn Flatr. Jak pro mě to musím zavřít. Tak. No. Jak jsem ti slíbila, tak jsem chtěla natočit pro tu LPS Lucka 1 a pro tu Evelyn Flatr, jak jsem ti slíbila. Víš? No. Tak. Zase jsme v mém bytě. A teda to video je vlastně pro vás. No, jak jsem ti natáčela to video pro Evelyn Flatr, mohla si to ukázat i LPS Lucce 1, jo? No, aby věděla, že jsem chtěla být i s ní kamarádka. No, a teda jsem vám chtěla ukázat ty poháry, protože oni mě tak zaujali. Prostě jsem za ně strašně ráda, já mám jenom tyto 2 poháry, já jsem vážně za ně ráda. Dá se i v nich koupat, super, že? Počkejte, já tam vylezu. Oh. Jo, mám to. Mám to, tohle bude těžký, au, píchá mě to. Jsem skoro na vršku. Páni, to je hustý tady. Wow, čumte. Ne, pardon, že mluvím sprostě. Já tam si neumím moc držet. Co děláš? Něco. Promiňte, je picla. Promiň, dneska je neděle a pro tu Evelyn Flatr jsem taky chtěla natočit neděli, ale natočila jsem to nakonec. Co ti zase šíbe? Kurva, už píš. Au, vajs. No. Jestli tu je s tebou ta LPS Lucka 1, jestli se na toto video koukáte, no tak Evička Flatr, no Evelyn Flatr, to už ví. A teda ty LPS Lucko 1, jsem to už říkala Evče a teď to chci říct tobě. No, říkala jsem Evičce, že jsem chtěla být vaše kamarádka, protože já ty vaše videa vážně zbožňuju a oni jsou úplně husté, třeba ta Belinda Autuho, ta písnička Bela se vdává, Bela a Ben v budoucnosti a ty dogy vážně taky miluju a prostě všechno. Všechny ty vaše videa vážně zbožňuju. Hlavně od té Evelyn Flatr a od tebe, LPS Lucko 1. Jo, takže Luci, vážně ty tvoje videa vážně zbožňuji, já se furt na ně koukám. Oni jsou vážně hustá. Furt si je opakuju, to je vážně hustý. Je to fakt úžasný, jako já se o vás neopičím ty videa, jo. Já mám svoji hlavu, jak to říkala ta Evča, Evelyn Flatr, že nekopírujte. No. Já mám svoji hlavu, ale ona má taky svoji hlavu, no, co se dá dělat. A teda jsem vám chtěla říct, že ty videa fakt zbožňuji. Já jsem jenom natočila Zobková bílá zubař nebo tak nějak, potom to VIP, počkat, jak se to jmenovalo, VIP kamarádky nebo tak prostě a s takovou kámoškou pytlou, jo. No. A tak jsem vám chtěla říct, že ty vaše videa fakt zbožňuji, oni jsou hustá. Třeba to od Evelyn Flatr, Rebeka v pasti, nebo Evas, ne, to natočila Lucie Flatr, ale i od ty Lucie Flatr jsou docela dobrá. Jo, ta taky mě zabavili, kdyby to byla vaše kámoška. Jo,
taky jsou úžasná, ale ty vaše jsou vážně taky dobrá. Ještě lepší. Promiň, jestli se Lucie Flatr na to koukáš, no tak, no, taky jsou vážně tvoje úžasné, jako od Evelyn Flatr a od Lucie, i Lopez Lucka jedna, jo? Ale o kloupeček je Lopez Lucka jedna a Evelyn Flatr trochu lepší videa, protože ty tam děláš takové, víš, s tou Felišou a tak. No, a tak jsem ti to chtěla říct, že bych vážně chtěla být vaše kamarádka, Lucio. Protože ty vaše videa jsou fakt úžasná, já se na ně furt koukám. A vážně si s tím dáte hodně práce. Jo, vážně. Já točím jenom nějaké blbé videa. Jo, takže to jsem ti chtěla říct. Tak, ahoj.